rozdíly mezi jednotlivými našimi švihadly. Pojďme na to. Co bych doporučil naprostému začátečníkovi, je korálkové švihadlo. Tvoří trošku těžší zátěž, dokážeš lépe cítit, kde se to švihadlo zrovna nachází a tím piluješ lépe techniku. Dalším švihadlem je švihadlo s PVC lankem. Doporučuji začátečníkům na takové kondiční účely. Když chceš skákat rychleji, nějaké naše tréninky, tak bych šel do tady tohohle švihadla. Nové zátěžové švihadlo Gladius Rope. Má 12 mm lanko, které váží plus minus 400 gramů. Zapojuješ svaly horní poloviny těla, ramena, bicáky a předloktí. A když jedeš trik double side swing, tak tady tenhle trik hodně zapojuje core. Musíš zapojit celé tělo, aby se zpevnil a tím ho posiluješ. Rychlostním švihadlem a naším zástupcem je Bullet Rope. Tady tohle švihadlo je specifické svou extrémní rychlostí díky svému ocelovému lanku pouze na dvojšvihy nebo trojšvihy.